Dobrý den, přátelé, já vás tady vítám. Dneska trošku výjimečně s mým hlasem a chvílemi s mými rukami, ale co si budeme dnes ukazovat, o čem si budeme povídat, je výjmena jehel na Overlocku Singer od firmy Lidl, který jsem prodával. Co k tomu budete potřebovat? Základem bude hlavně vybavení, které najdete přímo v balení s Overlockem. Je tam několik nástrojů a jsou tam i náhradní jehly. Je tam pinzeta, šroubováček, co budeme potřebovat dnes, tak je rozhodně imbus a také dvě náhradní jehly. Jehly si ale samozřejmě můžete i dokoupit sami, to není žádná komplikace. Jehly si samozřejmě můžete dokoupit sami, to není komplikace, prodávají se v různých barvičkách, konkrétně na tento Overlock je model 2022. A barvičky označují, na jakou tuhost látky jsou jehly určeny. Tady standardně používáme modré, ale dá se využít i jiné. Co je trošku obtížnější, je dostat jehly z blistru. V chvilku jsem s tím bojoval, ale co pomohlo, byl pak ten malý imbus. Trošku se s tím poperte, nebojte se toho. První, co uděláme, posuneme si západku na boxu, poté zvedneme packu ze zadu a už tady vidíme, já mám konkrétně prasklou pravou jehlu. Na hoře vidíte i označení left-right, použijete imbus, mírně povolíte šroubek, není potřeba žádná významná síla a vyndáte starou prasklou jehlu. Na vrchu jehly si všimněte, že část je půlkulatá a část je rovná. Rovnou část musíme dávat od sebe. Poté už pouze stačí opět vložit imbus a použít ho znovu k utahování. Opět není nutná žádná velká síla. A to je vše, přátelé. Mějte se krásně a příště na viděnou.